Takže vítám vás u mého dalšího gameplaye, tentokrát už asi třetího. Jak vidíte, už tady nejsem z T34, ale s německou houfnicí Wespe. Je to třetí úroveň, můžete si ji vyzkoumat z Panzer 2 za 1005 zkušeností a stojí teďka stojí kolem 50 000, takže si to myslím, že to je dobrá volba na třetí houfnici. Teda jako oproti Sturmpanzeru 2. Tak se podíváme, co tady ta věcička umí. Jedu s tím hned první bitvu, tak uvidím. Takže hodně bych vám chtěl poděkovat za celkem nečekanou sledovanost. To jsem opravdu byl překvapen. Na prvním videu už mám něco kolem, jsem se díval naposled 99, na druhém asi 70 a zhlédnutí kanálu 138, takže vám hodně děkuji. Tak už se podíváme na... Takže... Ty vado, to dostřelili celkem daleko. Jsem nečekal. Jak vidíte, tak to má obrovský dosah, celkem rychle se to i otáčí. Takže budeme toho mám mága někde najít. Au, tak tento. A jak to mám? Kurník šapatěl. Jak vidíte, mám hodně pomalý dělo a to jde trošku pochopit. Kurník šopatlý. Ajaj. Ajaj, ajaj, ajaj. Cože? Jenom? Tak. Takže zase s váma loučím. Bo se ještě podíváme na některé. Jak vidíte, to zrovna nemá nejlepší pancířování ani nic dalšího. Ale jako rozhodně lepší než tady tento křáp. Co bych chtěl ještě... Chtěl bych vás opět upozornit, jestli nemáte zájem o vstup do klanu. Podmínky jsou takové, že musíte mít tank tier 4 a další musíte být Čech nebo Slovák, což je určitě jako pochopitelný, že určitě budete. Takže co bych řekl dál? Cože? Ona neprostřelí. Takže hurá, konečně ho prostřelil. Co bych chtěl? To je vlastně skoro všechno. Co to je? Ještě bych vás chtěl poprosit o názor na video, takže dolů pod komentáře bych rád četl názory, protože jsem tam viděl 90 zhlédnutí na jednom videu a jeden komentář. K tomu ještě zrovna ne moc potěšující. Že bych vám chtěl požádat o komentáře. A pak bych ještě chtěl požádat, jestli byste toto video taky mohli sdílet a
To. Už je tady poslední tank. Už nemáme šancu. A to nevadí. No to nevadí. První bitva se hned povíc nemusí a správně by mě měli hodně krýt. Což se teda jako určitě nestane. Ale no tak to... Ještě žije? Aha. No. Teď už ne. Takže jestli se vám video líbilo, tak dejte like a odběr a těším se u dalšího videa. Tak čau.